Dobrý den, vítáme vás v Klinotu západních Čech v městě Karlovy Vary. Dnes tu máme pro vás zajímavou investiční příležitost zavedeného hotelu Alfred. Představujeme vám hotel Alfred, který prošel stylovou a vkusnou rekonstrukci v roce 2013. Hotel nabízí 27 lůžek v 15 pokojích jako stvořených pro romantické duše. Celkový rozloha hotelu je skoro 1000 m2. Pokoje jsou umístěny v 4 nadzemních podlážích s výtahem. Při cestě výtahem vás na každém patře bude čekat malé překvapení. Pod střechou je krásný apartmán s velkou střešní terasou. Hotel má svoje vlastní malé wellness centrum. Najdete zde finskou saunu s kapacitou pro 4 osoby. Pro milovníky vlhkého tepla je v hotelu pární sauna. Pro hosty taky relaxační místnost s krbem. Wellness centrum taky nabízí salárium. Naproti hotelu je klinika plastické chirurgie, což může být dobrou příležitostí pro budoucího majitele hotelu s navázáním spolupráce. Přímo u hotelu je autobusová zastávka, od které jede autobus do samého srdce Karlových Varů, k pramenům a lázním. Věřím, že tato nabídka vás určitě zaujala. Pro víc informací neváhejte mě kontaktovat a já se budu těšit na váš zájem.